Neštípej. Vylíhnul se nám motýlek. Jau, Pepíku, přestaň. Pepík mě štípe zase. Koukněte, jak se nám nalíhnul pěkný motýlek. Lavičku. Kaš, boku. Jau, Pepíku, ale nechcete někdo tohle toho ptačisko vzteklý? Hele, Pepi, máme motýlka. Martináče Pajasanovýho. To je ze předu. No takhle. Lavičku. Ty kadýlka. Tak se nám po zimě zase jeden vylíhnul.